Venk, co še myslíš? Pojď si jdem. Hele, ty si cukr, berte toho cukr. Exemplár. Kamera! Nevím. No tak pomocí elektrického rozkladu na vodík a kyslík by to pak šlo teda zapálit, ale k tomu by člověk potřeboval ještě sirku a velmi krátký okamžik světla, ale předpokládám, že správná odpověď bude jiná. Stačí umít okno. A musí to být jako jedno slovo, nebo to může být rodový a kmenový? Obě, jo. Tak češtinářskou ukažte. To běž ty 13. Tak to budou 2, D, V, A, L, E, no, to, T, O, B, C, I, no. A ještě mládě. A už to. Že je to v lese? Myslím, že je to vlastně na 22 písmen. Divočák od bahna strašně... nevím co. Nevím. Chce zajít s červenou kravatou. Děcka. It's a very difficult question. Já zer. Já se radši podávám. Slovíš lime, jméno zapíš. Nein, glauben. Musím glauben. Můžu, ale to nepomáhá. Mehr glauben. Sajva. Kluci, jestli to se dá vysvětlit? Ne. Vůbec nevím. Tak. Zapečná otázka. Ano, dobrá. I'm singing in the rain, just singing in the rain. What a glorious feeling, I'm happy again. I'm laughing at clouds so dark up above. The sun's in my heart and I'm ready for love. Let the stormy clouds chase. My jsme swingoví tanečníci. Zde Olaf, ten je z Německa. Sehr gut mein Freund aus England. Yes. Takže první otázečka. Víte, co je vrcholem obezity? Glauben, das ist sehr einfach. Když spadnete ze všech 4 stran postele na jednou.
A zkuste, co bylo dříve, vejce nebo slepice? Oboje, myslíte, že oboje? Takže dříve nebylo nic podle vás. Zároveň. Oboje bylo dříve? Ale to je dnes první originální odpověď. Ano. Že jste znalec, pan. A vyslovíš mé jméno, zabiješ mě. To je se. Národní. Ne, zkuste jo. Neskusí. Znám se, no. Takže je to ticho. Ne, napadlo. Tak děkuji vám. Tak děkujeme vám za váš čas. Za váš čas vám děkujeme. Děkujeme. Děkujeme velice. Ne, Jo. Pojď za tím. Počkej.